něco říct. Majitel, dobré, ředitel nás donutil se vykopat v ledové vodě, jinak nás vyhodí, ale nesmím to říkat nahlas. Takže ticho, ne. No, já to nepublikuju, já to nechám. Dětská ředitel nás vypekl. Čekáme tady na něho, on tu není. Se vykašlal na vás. Vykašlal se na nás, no, tak je to smutné, no. Tam si to rozmyslel, no jasné. On je tam, podle mě. Tak zdravíme ranou péči, co bychom pro vás neudělali. Takže toto je kampaň, nebuď srab, přidejte se k nám, podpořte je a jdeme na to. Tak jdeme. Necítím nohu. První pocit, bylo to super, dětka, doporučuju. Já už se otužuju poslední dva měsíce asi a můžu doporučit. Nevím, co říct. Dobré. Job done.